Reny, já jsem ti říkal, že nemáš jít dozadu, si odskočit. Pak ti to trvá dlouho. Ano, děkuju. No. Tak to byl dětský soubor na veček a na cymbal nám hrála Tereza Dolovcová, to bylo krásné. Bylo. Já se musím přiznat, že mě ty děti, čím jsem starší, jako fakt víc a víc dojímají. A to nejenom vlastní, ale už i cizí. Mně se to fakt líbilo. A já jsem říkala, že ten cymbál má taky spojený s Vánoci, protože můj taťka hrál v cymbálové muzice, takže u nás se hrálo. A právě jsem si tak jakože vzpomněla, my jsme teď byli, nevím, jestli chodíte i vy do Skanzenu, někdy do Strážnice, my jsme tam byli teď na té Mikulášské. A my máme 4letého chlapečka, který miluje čerty. Druhé děti se strašně bojí, křičí, ale on se s nimi vodí za ruce a dokonce si chtěl vlézt do toho pytle. Takže nevím, jestli u vás to platí, že třeba řeknete, přijde čert a odnese se tě do pekla. U nás to prostě neplatí. U nás je ten čert prostě kamarád. Takže my jsme syna odevzdali u brány toho Skanzenu a on se tam tak vodil s těmi čerty po celou tu dobu a my jsme si mohli konečně vychutnat tu pohodu takových těch Vánoc z té staré doby. Já nevím, jestli někdo tady si to vybavuje nebo vzpomíná, třeba babičky nebo prababičky, jestli tady třeba sedí, kdy byla ta doba ještě taková bez toho stresu, bez toho zhonu, kdy prostě se dali ty oříšky s těma svíčkama do té vody a pouštěli se a dělali se různé takové tradice a zvyky, které právě ten můj syn mě donutil dělat taky, takže mě to úplně pohltilo letos, protože už má přece jenom rozum, trošku víc, takže nejenom, že mě donutil péct, různé cukroví, a dokonce manžel musel udělat doma i chaloupku. A tam mu trvala 6 hodin. Takže bylo to docela takové zajímavé, no ještě to nemáš dodělané, jo? Ne, není. Abyste jako věděl, že tě ještě čeká doma jako spousta práce, jak jsi říkal o tom, že se má ležet na tvrdé podložce a že nemá být žádná radovánka nebo žádné radovánky, tak na to. Takže až to rozlomím, tak potom jako to můžeme prolomit? No to nevím, uvidím. Já ten sus tam, který mi tam ještě chybí, já ho tam dneska večer domaluju a uvidíme zítra. No, to je tvoje představa Vánoc. Ale, ano, moje představa je taková. Ale moje pohoda. představa Vánoc je pohoda samozřejmě taky. Přátelé, na co nesmíte zapomenout, tak to musí být sekt na přípitek, to musí být veltynské zelené na kombinaci s rybou a to musí být ledové víno na kombinaci s perníky. To vypadá, že žiju s alkoholikem. Ne. Víno sexuál se tomu dneska říká. Víno sexuál, to jsem nikdy sexuál. neslyšela. Tak, co budeme hrát? Pojďme hrát radši. No já už ani nevím. Dechová hudba Miločánka, cinkají zvonky bílé a pásly ovce valaše. Pojďme si dát klasiku.
betlémském salaši. Hajdon, hajdon, bydlíko, hajdon, hajdon, bydlíko. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdon, hajdon, bydlíko, hajdon, hajdon, bydlíko. Doufám, že už vás naladili krásně vánočně. No a přátelé, protože dechová hudba Miločanka chce taky nabídnout i něco z jiného soudku, nejenom tu dechovku, tak začala spolupracovat s Janem a Kateřinou Čechovskými, kteří jsou absolventy Pražské konzervatoře v oboru populární zpěv. Už více jak 10 let je můžete slyšet zpívat nejen na veřejnosti, také ale i soukromně, i v muzikále. A dneska se můžete těšit na krásnou písničku, kterou zpívá, jak už jsem říkala, Lucka Bílá, Karel Bod, co sluníčky přáli nám, a také od kapely Krištof, Ty a já. No a já, když jsem brouzdala po internetu a zjišťovala jsem si tady o té dvojici něco více, aby byla trošku chytřejší, tak první, co na mě vykouklo, tak bylo jejich svatební video. Bylo krásné, nevěsta byla nádherná, teda až jsem ji úplně záviděla. A žení? No tak, jak by smet, radost pohledět, jak se říká v jedné pohádce. Bylo to opravdu moc hezké. No pozor, ale to byla svatba. To byla svatba. To byla svatba a jenom jsem chtěla říct, že díky tady tomu videu jsem poznala celou jejich rodinu, takže vím úplně všechno. A ten pán, co tam měl ten proslov, to byl tatínek. A ten sedí tady. Tatínek Halíček? Je tady tatínek Halíček? Ano. Pozdravíme tatína Halíčka. Taťko, ahoj. Jsme rádi, že jste přišel. Ano, takže musím říct, že znám celou rodinu, přesně vím, jak to probíhalo, takže co víc. Počkej, ale jaký jádr, jako jsem zaslechl tady v zákulisí. Dávali jsme totiž to dohromady to jejich příjmení, Čechovský nebo Halíčková, nebo jak to teda vlastně je. No a Honza říkal, no ona byla za svobodná. Velké oči u Kateřiny a za 5 minut přišli, že to je všechno v pořádku, že bude znovu vystupovat pod svým jménem za svobodná. Takže to video svatební, nevím, nakolik je ještě aktuální, ale snad jo. Uvidíme. No. Jsou to tady velké námluvy i právě s dechovou hudbou, protože mě kapelník prozradil, že by rádi hráli třeba i Helenku Vondráčkovou. Možná třeba i s Helenkou Vondráčkovou. Dokážete si to představit? Chtěli byste to vidět někdy? Že by Helča přijela sem do Milotic na pohárek? Co? Myslím, že kontakty máme, že? Tak bychom ji mohli zavolat. Není problém. Možná za nějaký kartónek. Tak. Kdo říká? Z Říčky by se dostala až do Milotic. Z Říčky, ne z Říčka. A já si myslel celou dobu, že by Bůh ví, ne? Ale Helena, pravda je, že my jsme s Helenou párkrát mluvili a Helena se přiznala, že má ráda Jižní Moravu. Ona se dokonce i poprvé vdávala ve Strážnici. Má ráda Žítku hlavně. Má ráda víno. Tak nic, tak od Helenky pojďme zpátky tady k manželům, jestli to ještě můžu říct. Čechovským. Snad jsme vám to moc nepokazili, nicméně 2 krásné písničky, Renčina velmi oblíbená, Ty a já, a ta druhá bude. Co sluníčky přáli nám. Tak hezky se bavte.
Mám síly dost na to, co zvlád bych rád. Mám si snad říct, staň se, co má se stát. Proč mívám chuť říct, hej, osude chvíli stůj, jen pojď hezky blíž a řekni, co víš, jak těžký kříž bude úděl můj. Co soudičky přáli nám, kdo to ví, to nám ani ďábel sám nepoví. Snad má to tak být, vždyť život je krásný tím, co nového nám přichystá. Co soudičky přáli nám, převzeta, to má patřit háda na pořád. Snad má to tak být, když budoucnost samotná je víc nebo míň nejistá. Mám co za nebesů, to zjeví mi pouze čas. Co zálobem máš, to uhádnu dřív a snáz. Mám času dost, já doufám, že spoustu snad, víc než den či noc, vždyť nechci tak moc, když zrozena z lásky chci lásku dát. Co soudičky přáli nám, kdo to ví, to nám ani ďábel sám nepoví. Snad má to tak být, vždyť život je krásný tím, co nového nám přichystá. Co soudičky přáli nám, proč se ptá, to má patřit hádakám na pořád. Snad má to tak být, když budoucnost záhadná je víc nebo míň nejistá. Tak proč dál se ptáme, co nám osud přál? Co nám osud přál, nám se, Co přijde co přijde za týden a co bude dál, ještě dál. Snad má to tak být,
myšlenky cest, co mě lákají dál. Nad tím uším ještě víc hvězd, chceš, ať mě střeží, abych se nestratil, abych se nenachytal. Protože ty a já jsme jedno jen se dvou částí. Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. Znám 100 000 scénářů, jich 100 000 rolí. A uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát. Je to ta, co jsem vepsala do snářů a co nás spojí. Co s ní každý den vstávám a večer jdu spát. Protože ty a já jsme jedno jen se dvou částí. Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. Tomáši, pojď za námi. Tomáš Procházka. Honza Čechovský, taky Kateřina Havíčková, ty a já. A úplně úžasný doprovod. Pěkné to bylo. Tačko, bylo to dobré? Bude nějaký vánoční dárek pod stromečkem? Bude. Taky bych chtěl mít takovou dceru. Ale už mám zaděláno teda, pozor. Že prej auto. Tady někdo naděluje krásné dárky. Mě nedala spát ta Helena, jo. My jsme totiž to ještě teďka aktuálně zjistili v zákulisí, že nejenom, že se Helena, a já jsem to vygooglil, 28. dubna roku 1983 vdávala ve Strážnici, ale víte, kde se přijela vyfotit? No, vy jste tam byli? No, a proč jste to neřekli dřív? No. Nikdo nic? Nakonec mu stejně Helmutovi ale nasadila parohy a všechno je teďka úplně jinak, takže nevím, jestli ten Milotický zámek je úplně šťastnou volbou. Kde my jsme se fotili, René?
nikde naštěstí. Nikde. V Rakvici jsme se fotili. V Rakvici. Nepamatuješ si to? Já si to nepamatuju. Dobře. No, to byla svatba. To byla. No nic, no, pojďme. No počkejte, když jsme to řekli, tak byla to tajná svatba, nikdo to nevěděl, skoro ani my dva, takže nic, pojďme dál. Vánoční kolem... Vzali jsme si... Máš prstínek. Já mám a ty? Já ne. Takže ty jsi mě vzala, ale já tebe ne, no nic. Tak. To mám doma furt, to mám doma furt, já si něco myslím, že něco je a ona mě vždycky... A dívejte se, teď je to tady sexuální maniak a alkoholik v jednom, tak... No, nic. Co říkal pán? Že si to máš nechat na doma. Dobře. Budeš zítra prolomovat to prokletí toho adventního času. A to myslí. Pojďme k muzice, nebudeme tady vyprávět, to máme doma. Ejhle Kasa naša a další se jmenuje O Vánocích, tak pojďme teda uctít ten advent. Pojďme už konečně, ale vážně. Jo? Máme ten advent. Tak, vážně. Za